Muzeum města Ústí nad Labem připravilo pro děti před velikonočními svátky již tradiční tvořivou dílnu s bohatým doprovodným programem. Děti se během ní mohly řádně připravit na jarní svátky, nasát jejich atmosféru a také si odnést vlastnoručně vyrobené výrobky. Máme tady několik stanovišť, barví se nebo kreslí na vajíčka voskem, tradiční technikou, ozdobí si perníček děti. Samozřejmě si vyrobí také i jednoduché výrobky z papíru a je tady také oblíbená taková zápichová technika na polystyrenové vajíčko, takže to tady zkoušíme také poprvé. Myslím si, že to dětem jde, že to není zrovna nic těžkého, tak doufám, že se jim ta dílnička líbila. Pro ty šikovné děti tady máme také výuku pletení pomlázek, takže děti si vyrobí vlastní pomlázku a na Velikonoce je můžou řádně využít. Venku v sadech, smetanových sadech, jsou ještě dětem k dispozici zvířátka, můžou se povozit na koníku, viděla jsem tam nějaké kozy, ovce, drůbež, takže děti se seznámí s těmito zvířaty. Pro ty městské děti je to zase něco takového netypického, netradičního. Ve středu 19. dubna v 16 hodin bude číst muzeum dětem pohádkové příběhy a v neděli 23. dubna se budou moci malí i velcí zájemci vydat s paleontologem Jiřím Kropáčem na prohlídku po právě probíhající výstavě Nelítostný pravěk.